To je tvář velkoměsta, oči. Velkoměsta, jo. Ahoj, tady Bedekr, nový díl, tak vítejte v Kyjevi teda, jo, jsme na Ukrajině, teďka jsme sem přiletěli, teďka je kolem 12 hodiny prostě, ani ne ráno, ani večer. Potkali nás takový mírný problémy s tím, že já nejsem očkovaný, tak jsme přilítli na to letiště, to bylo v pohodě úplně, ale oni tady mají nějakou svoji speciální aplikaci, a bez té prostě se nejde nic dělat, jo. I když jsem měl PCR od nás, to je nezajímá, takže jsem musel s ochránkou si dojít koupit sinku, abych měl ukrajinské číslo a tam jo, dobře. No, abych měl ukrajinské číslo, mohl si registrovat tu aplikaci, blablabla. Potom, když mě ta ochránka přivedla zpátky k přepážce, tak tu aplikaci ani neskontrolovali, jo. Dobrý, takže když máte tu aplikaci, musíte si dojít na test, kdyby to někdy kontrolovali. Došel jsem si na antigenní, který udělali během 15 minut a ten platí tady 3 dny, takže takhle to je tady. No, jinak náš cíl je samozřejmě Černobyl, jo. Teďka první den strávíme tady v Kyjevi. Zítra ráno nás vyzvedne náš stalker, takový VIP průvodce, to ještě určitě řekneme víc něco, jo, o tom. A zítra teda začne náš třídenní výlet po černobylské zóně. A zakončíme to zase v Kyjevi, ale to už bude tak jako na přespání a na odlet domů teda, no. Co se uvidí v zóně? Počkejte, jo, tady se ještě úplně neví. Ale chtěl bych se to vidět co nejvíc. Máme teda toho soukromého průvodce, takže by to mohlo být fajnový úplně. A jsme připraveni na všechno. No, máme krásně dneska úplně, konečně, jo. Hele, tak se zatím mějte, koukněte se ještě na Kyjev, jdeme teďka projít, protočit, profotit, všecko. A uvidíme se, čau. Ahoj, čau, takže teďka co jste mohli vidět, tak to bylo vlastně Majdanský náměstí, tam kde se zhruba před 7 rokama udály ty protesty, takový ty krvavé protesty, tam nakonec bylo postříleno asi 23 nebo tak já úplně přesně nevím, no takový počet lidí vlastně, že se z takových těch pokorných projezdů stali takovýhle krvavý, no. A potom ten modrý chrám, tak to byl chrám svatého Michala. My jsme se koukli dovnitř vlastně, asi je to takový jeden z nejhezčích chrámů v Kyjevě vůbec, takhle vzhledem krásným. A teďka se chystáme zase najít teda metro a přejedeme na takovou kyjevskou sochu svobody vlastně, jo. A to uvidíte, to si určitě nespletete. A zase vám teda řeknu, co to je přesně, až tam dorazíme.
Takže jdem teďka hrát metro zase, jo? No, takže my jsme se teďka tady dostali k té soše svobody ukrajinský a opět jsme si neuvědomili vlastně, že tady ještě vojenský muzeum. To jsme tak podvědomě věděli, ale ne teď zrovna. Takže ještě si jdem projít to muzeum, dokud je nějaký světlo. Oni tady asi teda budou rozsvícet ještě. A uvidíme, dostaneme se k té soše teda nakonec, začíná to tady pěkně svítit. Takže ještě něco uvidíte, jo? Čau. A je zima teda už docela, tyjo. Jsi si vzal jenom takovou bundu a potom takovou mikinu slabou a je zima, no. Tvář velkoměsta, oči. Oblihy. Ale 3, 2, 1, teď pojď. No, nejdu 7 páter, jestli to nejde. Hele, já jdu nahoru. To někdo nechal do nějaký tak nechal ty vole dveře do kořán. Jo? Nahmatej to. Jdem pomalu, ale jdem normálně pomalu. Jo, počkej. Minus 1. Křížek. Tak, jsem tady. Jo, to je Vončo. Teďka jdem. Dobrý den. Jo, tak to by bylo. A tady bychom rozsvítili, ale nevím kde. Tak jo. Tady se rozsvítil na hajzlíku akorát. Tak, jo. A tady bydlíme. To je naše vlastně. Tady hajzlík, jo. V pohodě. Tady máme takové obrazy a balkon. Tak čau zítra. Ahoj, čau, takže je asi 6:30 ráno, my jsme před chvilkou vstávali, kolem 7 má nás vyzvednout ten náš průvodce. No a pojedeme do zóny, tak jo, těšte se na to teda, my se strašně těšíme už, nemohli jsme skoro ani dospat, protože Jindovi zvonil ještě budík ve 3 hodiny ráno, protože měl nařízený ze včera na letiště, takže to bylo úplně super. Ale tak jo, zatím čau. Takže my jsme se teďka cestou do zóny ještě zastavili v bývalém paláci prezidenta Janukovyče, který si tady nashromáždil takovýhle objekty všelijaký. Má tady dokonce třeba farmu, vlastní farmu na zvířata, protože se bál, že by ho někdo otrávil. Jo, ten celý objekt byl vlastně obehnaný tím vysokým plotem zeleným, který teda uvidíte, který teďka je tady je za mnou. Aby měl takový soukromíčko, no. Ten plot trochu změnili, aby to nebylo úplně takhle šílený a teď z toho udělali muzeum korupce ještě, takže se tady koukneme, projdeme si to a zdronujeme to, protože tady je skoro všude dron povolený a bude to asi zajímavý, jo. Tak jo, čau.
se teďka nacházíme u domu, který nechal postavit svojí milence. Jo, je to takový zajímavý mix nějaký finský srbový stavby a spodek je takový románský, řecko-románský styl nebo něco. No. A údajně ta jedna podlaha v tom celém baráku tak stojí kolem 1 000 000 eur. Jo. Takže pak si člověk asi dokáže udělat představu o tom, jak je to drahý. No. Tam je tady tělocvična. Ano. Jo. Pěkná, no.